Tak dámy a pánové, já se vítám opět u hry Dead Effect, překladu mrtvý efekt. Jesus, kdy jsem toto řekl naposledy. Opět se k této hře vracíme po hodně dlouhý době. Ti, co mě sledují už od začátku, vědí, že jsem natočil 3 díly, který neměl zase takovou úroveň. Později jsem na ty videa smazal, protože byla strašně nekvalitní, dostal jsem takovou menší depku z toho, že prostě nejsem dobrý youtuber a tak, no to i tak nejsem, ale... Potom jsem prostě... Jsem koukal na nějaká videa a uslyšel jsem prostě tu hudbu. Řekl jsem si, že prostě tahle ta hra se mi dost líbila a prostě musel jsem se k ní opět vrátit. Naštěstí se mi uložil progres, který jsem měl už z hodně dlouhý doby, a tedy nezačneme úplně od začátku, máme odemknutý úplně všechny levely. Máme k dispozici daily missions, máme k dispozici i různé druhy zbraní, i vyvinutějších. Od brakovnic, od automatických pušek a v podstatě nevím, co je tam dál za zlato, jsem si nic nekoupil. Každopádně ta hudba mě celkem navnazuje a jdeme se do toho pustit. Takže play story asi už nebudeme dávat a dáme si radši daily missions. Máme to tady krásně seřazený. Dáme si daily mission 1 a dáme se pod to pustit. Ty vado, po dlouhý době se k tomu, ježiš, ještě tohoto. Pokud by tady někdo z vás chtěl, můžeme klidně dát i boss fight. I bosse jsem už porazil a můžeme se ho dát znova. Proč mám jenom 7 nábojů? A nemkni to. Money. Tak jdeme. Jdeme se do nich pustit. Tak tam byl na ránu. Ještě tohle. Zakryš. Vezme na jinou vyplejtman celý zásobník z tohohle revolveru. Ty vole, je to strašně dřve. Dobrý, už jsem to trošku stěšil. Nestěšil, strávě to dřve jak prase. Dobrý, takhle se to necháme. Juda! Hebni! Ještě tohle. Tak nabíjej, sakra! Ty nabíjíš strašně dlouho. Dobrý, už je po něm. Bezpečí jsme? Už tady nikdo není? Ach jo, zase tyhle ty, pojď sem. Bude to vydáváme. Asi nejvíce budu používat tohoto elektrozbraň, nebo přece jenom dává pěkný damage. Navíc se nevybijou náboje. Prdela, navíc minul. Krása, máme to? Stihni hudbo. Hej! Dobrý, dobrý, zvládáme to. Ježíš. Ty vado, kdy dal to začátečnická zbraně úplně nejlepší ze hry. Nikde nikdo, máme to v pohodě, dobře. Dobrý ten. Výborně, shotgun grenade tady. Ach jo, zase tohoto, dobře. Píp, píp, píp,
A blablabla, jo. Wow, tak to šlo rychle. Nic vás tady asi nebude. Vyhýlovat se nepřejmě, tak jdeme pokračovat. Chlape, brzy si žít? Pojede jenom sněpej. Bez tak tady budeš další ordy. Co jsem říkal? Zpátky, zpátky! Dobrý, dobrý. To nemohlo být všechno. Tak asi bylo. Je, ale tamhle je země. Nejkejště krásného svěcuje slunce. Výborně, další náboje. Prosím otevřít. Čijte na tohleto. Ups. Jak se na mě teď dostanete, no? Jojda. Ty jsi poblil! Tak, to nevaj. No ne. A co s vámi? To je tak lehký. Naboje máme. Nějaké penízky to jsou skrytý? Ano, tady jsou skrytý penízky, máme 1800 dolarů dalších navíc, dobře. Tam se asi potom dostane, dobře. Proč furt říkám dobře, já nevím proč to říkám. Kde se tu berou, sakra? Au! Jak to, že mi na jednu ranu brala dvě životy? To mám jako realistický mod nebo co? Já nevím. Dobře. Přebíjí strašně dlouho. Co je tohleto? Ach jo. Kde to je? Kde to je? Jo. Krása. What the ha? Co to je? Proč mám motorovku? Hej, to motorovku sem dej. Tu chci. Ach jo. 0-4, dobře. Fajn základ. Tak jdeme, kam mám jít? Aha. To jsme už dokončili. Mission time 11 minut. 11 minut? Jo, asi 11 minut. Dobře, máme naše momenty, takže dáme continue. To jsme zvládli celkově rychle, to ještě stihneme něco. Zajímalo by mě, vzhledem k tomu, že jsou to daily missions, mění se to? Play. Daily missions. Mission 1 jsme zvládli, takže jdeme na mission 2. Continue. Asi si vezmu tohleto. Přece máte sranda. Dokomit náboje, dobře. Jak je to hlavně nakupování? Kolik potřebuji třeba na... No, tak na to ještě zdaleka nemám. I když tohle to bych si třeba mohl koupit a myslím si, že když budu mít automatiku jako příruční zbraň, tak bude vše tak dobrý. Dáme start mission a jdeme na to. Co tam děláte? Shop, you know, it's my secret.
A je tam moc zvuku na jednou. Není skoro nic slyšet. Neprostřelný sklo, máš štěstí. Aha. Mějte se. Můžeme ji vůbec teďka zmáčknout? To chci zkusit. Tak to máme. Přijeme, ale že mi dávají nějaký velký pecky. Nezdá se mi to, nebo jo? Já teďka nevím. Mám takový pocit, že zombie mi nemůžou brát na jeden hit dvě články života, dva články života. Divný, dobře. Než jsem doplazí. To duru nemám nějak komentovat. Sypni! Krása. Tato zbraň není marná. Ty vado, strašně to řve. Já už nemůžu měnit zvuk, sakra, to by potom bylo nevyrovnaný. No. Co pak tady o něm píšou? Nic nepřečtu, je to pixelový. Dobře. Tak se dáme asi přesunout dále, nevím jak je to dlouhý a tady je další lava. Je tady alarm. Naboje máme sebraný, trošku se necháme opařit! Tyva, do toho to by nás myslím pěkně sežehlo. Ale ne, da, zase. Dobře. Kde to je? Jo. Hop. Nahoru. Dále, tady. Dále, kde to je? Tady. A tady. Dneska mi to co kam jde? Toho to většinou nezvládám. Takže se dáme přesunout zpátky. A jaký překvapení, zase tam určitě budou další hordy. Toto je vylíněný, dobře. Neříkal jsem to snad. Že já jsem to říkal. Jau. Dobře. Kolik tam toho je? Nic moc těžkýho. Healovat se zatím nemůžeme, nebo můžeme se healovat, přece on mě praštil. Výborně to bylo healování, jak prase. Prdele, jak nás to vůbec může vyhealovat? To nechápu. Kde je kdo? Je tady ještě nějaká možnost? Ne, není tady žádná jiná možnost, dobře, takže... Co se nevím přesnout, co je tohleto? Dobře. Nějaký náboj energie. Dali jsme to tady toto čas jsme tady vykladili a jdeme teďka na tohleto. 7, 4, 7, 5, 4... Je to jako lehký je sejmout. Tato zbraň vůbec není marná. Já myslím, že to přebíjí automaticky. Thank you.
Hej, odkud? Ty to žiješ? Ne, počkej, to není on, ten jsem vlastně sejmul. Oni lezou! What the? Dobře, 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 to dáme, to dám. Hlavně zakvakli, to už se chtěl být celkem těžký. Další, jo. Že je to všechno, prosím řekněte mi, že je to všechno. Co jsou vůbec tyhle ty hlavy, sakra? Dobře, nebezpečí pominul, tak to jdeme vyrabovat. Kam tedy? Kam se tedy vydat? Doprava nebo doleva? Tak jdeme doleva. Náboje jsou plné, sakryš, já mám furt full emo. Co pak je tady? Ale ne, zase tohle, zase naště. Hop, hop, a hop. Čtyři, sedm, teda blbost. 487. Ne, ty vole, musím zmazit ženo. 487, konečně už to je. Dobře. Co to je? Ty pičo. Ne, to je snad člověk, ne? To je člověk do háje. Dej sem tu zbraň chci, dej to sem! Jak to mám vzít? Vem tu zbraň! Já tu zbraň chci! To jsme dali? Co to sakra bylo? To snad je člověk, ne? To nemůže být zombie, tak inteligentní není, aby měl na sobě takový brní a... Ty vado, on není tak inteligentní, aby mohl požívat kulomet, to musel být člověk. Takže nejdříve to byl zombie s motorovou pilou, no předpokládám, že to byl zombie, i tak nevím, jak může vůbec držet zombie. Nevím, jak sakra může používat motorovku, jak ji vůbec nemůže nastartovat, nebo tak? A teďka dokonce nějaký člověk s kulometem, s miniganem. Wow, to jsou nový prostory.